Golgota virus, zkráceně G-virus, je retrovirus z rodiny progenitor virů. Golgota byl vyvinut společností Umbrella USA jako biologická zbraň, která měla konkurovat a překonat Tyrant virus, neboli T-virus. Oba viry jsou sice potomky viru progenitor, ale jsou zcela odlišné. Zatímco T-virus obvykle způsobuje u lidského hostitele relativně malé mutace, jako jsou zombie a tyranti, Golgota způsobuje tak extrémní genetické mutace, že oběti již nelze rozpoznat jako lidi. Lidští mutanti T-viru jsou téměř výhradně neplodní, zatímco mutanti Golgoty G jsou vysoce plodní a nepohlavně se rozmnožují. Jako vedlejší účinek způsobuje T-virus nekrózu těla, zatímco Golgota je schopna opravovat odumřelé buňky a dokonce oživovat mrtvé. Kvůli těmto faktorům je Golgota považována za jednu z největších hrozeb pro planetu, pokud by vypukla epidemie. Golgotu izoloval v roce 1988 dr. William Birkin, vedoucí výzkumný pracovník přísně tajné laboratoře Arkley společnosti Umbrella USA. Byl nalezen v těle Lisy Trevorové, testovaného člověka, a k jeho objevu došlo po nevysvětlitelném zničení parazita typu Nemesis alpha jejím imunitním systémem, přičemž teoreticky mohl existovat již od konce 60. let, kdy se s testováním na ní začalo. Jelikož bylo zjištěno, že Golgota dokáže opakovaně a nepředvídatelně geneticky měnit živou bytost a také je schopna opravovat poškozené buňky a oživovat mrtvé, byla v rozporu s plány společnosti Umbrella na vytvoření spolehlivého BOW vojenské úrovně, kterého by mohli ovládat armádní trenéři. Generální ředitel společnosti Umbrella Pharmaceuticals dr. Oswald E. Spencer se nicméně o Golgotu zajímal pro její potenciální eugenické účely a schválil její vývoj jako výzkumný a vývojový projekt nesouvisející s projektem T-viru. Raný výzkum Golgoty probíhal ve Francii doktorkou Christine Henryovou, francouzskou hraběnkou z rodiny spojené s doktorem Spencerem. Tato spolupráce skončila v roce 1991 dokončením projektu Nest ve vápencové jeskyni na okraji Raccoon City. Projekt G-virus dospěl do závěrečné fáze v roce 1998 spolu s projektem T-virus, na který dr. Birkin rovněž dohlížel. Díky únosům místních obyvatel se výzkumníkům Nest podařilo získat řadu testovacích subjektů pro oba projekty, včetně dětí z nedalekého sirotčince. Urychlené využívání testovacích subjektů bylo ve skutečnosti tak vysoké, že nově zprovozněná spalovna P12A utrpěla biologické ohrožení kvůli nutnosti zpracovat příliš velké množství biologického odpadu. S přibývajícími měsíci byl dr. Birkin stále více frustrován z jednání vedení společnosti Umbrella, přičemž oba byli stále více podezříváni, že se ten druhý chce zmocnit dokončeného viru pro sebe. Místo toho začal tajně vyjednávat s americkou armádou a očekával, že získá ochranu jako nový doplněk jejich vlastního projektu biologických zbraní. Když krtci centrály Umbrelly v americké armádě podali zprávu o tomto novém vývoji, byl vyslán tým bezpečnostní služby Umbrelly, aby doktora Birkina zadrželi za zločiny proti Umbrelle a zmocnili se viru, aby mohli dokončit jeho výzkum pod vedením doktorky Henryové ve Francii. V noci 22. září septembra USS zaútočila na Nest a při jejich extrakci smrtelně zranili doktora Birkina. Při svém smrtelném počínání se nakazil zbývajícím vzorkem Golgoty a zmutoval v silného mutanta G, který zmasakroval bezpečnostní tým a vypustil Golgotu i T-virus do kanalizace. Když Raccoon City brzy postihla epidemie T-viru, dr. Birkin se dál potuloval po okolí a hledal lidi, kterým by implantoval embrya G, aby rozmnožil svůj nový druh. Kolik Géček vzniklo, není jisté, i když je známo, že některá mrtvá těla byla také infikována virem a stala se z nich G-zombie. Další pokusy o krádež Golgoty pokračovaly i během epidemie. V samotném Nestu se doktorka Monika a muž, později známý jako doktor Frederick Downing, pokusili utéct z Raccoon City se vzorky. V případě doktorky Moniky ukradla embryo z předfinálního G-testu a při pokusu o útěk jim byla zabita. V případě doktora Downinga se mu podařilo uprchnout se vzorkem viru, buď z finální nebo téměř finální verze, a pokusil se vytvořit si nový život mimo Raccoon City. Americká armáda se pokusila virus získat zpět s pomocí Delta Force a využila soukromý systém metra společnosti Umbrella, aby se dostala do laboratoře a získala ho. Bohužel pro ně se vydali špatnou cestou a byli zabiti ve spalovně P12A.
Vlastní pokus společnosti Umbrella získat Golgotu se podařil v časných ranních hodinách 30. září, kdy vedoucí týmu Alpha, Hank, získal vzorek a spojil se s vrtulníkem společnosti Umbrella. V časných ranních hodinách 30. září parazitoval doktor Birkin svou dceru Sherry, což vedlo k tomu, že byla na radu manželky doktora Birkina, Annette Birkin, do té doby jediné žijící pracovnice Nestu, která ještě ve městě působila, přivezena do Nestu, kde jí byla aplikována vakcína Devil. Tato vakcína byla navržena tak, aby zastavila mutace způsobené virem, ale protože vakcína nedokázala zvrátit mutaci, doporučeným postupem byla urgentní operace, při níž byly odstraněny G buňky v těle. Ta se neuskutečnila kvůli závažnosti epidemie, kterou ještě zhoršila autodestrukce zařízení a Annetina smrt. Zároveň do zařízení pronikla Ada Wong, agentka konkurenční společnosti, která byla vyslána, aby získala vzorky Golgoty. Wongové se nakonec podařilo vzorky získat, přestože unikla se vzorky kožní tkáně, kterou odebrala doktorka Birkinová. Doktor Birkin byl sám zabit při pokusu o útěk z Nestu v podzemním vlaku, ačkoliv verze se liší v tom, zda byl zabit autodestrukcí vlaku, nebo byl pohlcen výbuchem z Nestu. Pár let po Recon City probíhal další výzkum a modifikace viru Golgota, přičemž se společnost Umbrella Europe, konkurenční společnosti, doktoru Downingovi a americké armádě podařilo získat vzorky, přičemž poslední jmenovaná společnost umístila Sherry Birkin do vládní vazby, aby mohla studovat její G buňky a zároveň ji udržela mimo dosah těch, kteří o virus usilují. Společnost Umbrella Europe využila Golgotu při výzkumu spojení projektů G a T, což se stalo známým jako virus T plus G. Tento virus byl z větší části T virem s mutovaným způsobení v nepřátelském prostředí G protilátek, případně v samotném G. Virus prošel v průběhu výzkumu nejméně 2 iteracemi a všechny známé vzorky byly v září-septembra 2002 ukradeny teroristou doktorem Morpheusem Duvalem a později zničeny spolu s raketovým silem, v němž sídlil, a také výletní lodí, kterou tam použil. Doktor Downing použil Golgotu koncem roku 2005 jako součást nabídky prodeje biologických zbraní na černém trhu pro Bayerskou republiku. Poté, co zradikalizoval doktora Curtise Millera, aby použil virové zbraně jako prostředek k politické debatě o nich a odhalil předchozí zapojení americké armády do společnosti Umbrella USA, se doktor Downing snažil jako důkaz koncepce použít záběry z epidemie T-virů způsobených doktorem Millerem a také svou vlastní infekcí Golgoty. Bayeryp mělo zájem o oba viry, přestože doktor Downing sám doporučoval Golgotu nepoužívat. Ačkoliv prodej ztroskotal, když se US Stratcomu podařilo ho vypátrat a zadržet. Ačkoliv americká armáda po Recon City nepodnikla žádné známé pokusy o vytvoření biologických zbraní, The Family, americké výjimečné hnutí se silnými vazbami na vládu a státní správu, iniciovalo projekt C-virus svým jménem jako soukromý projekt, protože věřilo, že se USA nevyhnutelně vrátí k vývoji biologických zbraní a nechtělo, aby konkurenční země jako Čína mezi tím pokročily dál. Díky přístupu k Sherry, u níž se potvrdilo, že sama má regenerační a protistárnoucí schopnosti, se rodině podařilo získat G buňky z jejího těla, stejně jako všechny produkované viry Golgoty. Spojením G buněk se vzorkem T Veronika získaným v roce 2002 byl virus Chrysalit schopen způsobit extrémní mutace u lidí a také oživovat mrtvé. BSAA zatím nikdy nebyla nucena bojovat s epidemií Golgoty. Nicméně jejich oficiální politikou je, že v případě zjištění viru mají být všechny síly BSAA uvedeny do pohotovosti, pokud by místní pobočka nestačila zničit všechny stopy. Golgota má na lidské tělo extrémní účinky. Virus infikuje blízké buňky a mění je na takzvané G buňky. Tyto G buňky pak produkují více viru, který se šíří dále po těle. Protože toto postupné šíření začíná od místa nákazy, může v těle dojít k asymetrické mutaci. To je vidět u doktora Birkina, který se nakazil do pravé ruky, která se oproti levé výrazně osvalila. Extrémní mutace Golgoty se nezastaví pouze před vznikem G buněk. Pokud je část těla poraněna, zregeneruje se. To nakonec způsobí přepsání DNA hostitele, což vede k výrazným změnám v těle během regenerace. V případě doktora Birkina je známo, že mu narostla zcela nová, funkční hlava, přičemž jeho původní hlava se přesunula dolů na hrudník a nakonec zcela zmizela.
Dalšími nápadnými aspekty extrémních mutací byl růst druhého páru rukou, které později dále zmutovaly v nohy, a přetvoření hrudního koše v ústa s kostěnými zuby. S každým fyzickým úrazem, který utrpěl, se Birkinovy mutace stávaly stále závažnějšími, až jeho podobu již nebylo možné rozpoznat jako lidskou. Kromě jedinečné mutace doktora Birkina jsou u většiny mutantů G známy dva společné prvky. Prvním z nich jsou funkční oční bulvy, o nichž je známo, že se vyvíjejí na zdánlivě náhodných místech těla bez konkrétního důvodu. To je srovnatelné s teratomy, typem nádoru, v němž rostly vlasy, zuby a oči. Druhým je asexuální rozmnožování, jehož způsob je nejistý. Doktor Birkin byl schopen rozmnožovat embrya brzy po nákaze, ačkoliv byl viděn, jak tak činí až po 7 dnech, zatímco G druhé generace byli schopni rodit embrya během několika minut po vlastním narození. U obou typů mutací jedinci rodili ústy. To může být pro G typické, nebo je to prostě důsledek toho, že embrya sdílela náhodné znaky vyvinuté v Birkinově těle. Jak bylo pozorováno v Raccoon City, G třetí generace, fakticky Birkinova vnoučata, nebyla schopna dospět v larvální stádiu, což odhalilo generační vadu mutantů G. Dále existují dva další výskyty mutantů G, které neodpovídají ostatním příkladům. Prvním je případ G zombies, lidských mrtvol nějakým způsobem infikovaných G virem, například embryální implantací do mrtvoly nebo snad oživením odmítnutých hostitelů. Tyto bytosti nejsou pravými G a zůstávají geneticky lidmi, i když mají tělo zrůžovělé od G buněk. Druhá anomálie se týká Sherry Birkin. Tento jedinec je jediným známým případem hostitele, který byl geneticky kompatibilní s embryem, ale byl očkován během krátkého období po implantaci, a proto se u něj kromě regeneračních schopností nevyvinuly extrémní mutace. Není známo, zda má či nemá nějaké další vlastnosti. Léčbu viru Golgota vymyslel výzkumný tým NEST během práce na samotném viru. Tato vakcína s kódovým označením Devil byla doporučena k použití personálem NEST v případě propuknutí epidemie a měla vysokou úspěšnost v zabránění infikování buněk pacienta virem. Tuto vakcínu lze použít na pacienta, který byl již virem infikován, ačkoliv okno úspěchu je krátké a liší se u jednotlivých hostitelů. Další mutace po tomto bodě zabrání vakcíně, aby vůbec fungovala. Protože vakcína nedokáže zvrátit mutaci, osoby očkované po infekci budou vykazovat určitou mutaci, ale přestanou dále mutovat. Vědci z NESTu vymysleli formu chirurgického zákroku, který by odstranil nárůst G buněk v těle. Protože G buňky přirozeně produkují virus, je jejich odstranění nezbytné k vymazání viru z těla. Tak, toto byla celá historie a rozbor viru Golgota. Jinak díky moc za sledování, díky moc za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve kterém se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, kdy, v kolik a jaká videa nebo streamy budou a další zajímavé informace. Ještě jednou díky za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. A teď už speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.